Tady si vlastně vyrábíme bublifak. Je jednoduchý výrob pro bublifakový tečky, takže si stačí vybrat bublifakový drátek, už je tenhle. Jo, na zdejším gymnáziu vlastně směřuji do Brna na fakultu výtvarných umění do ateliéru Svatopluka Mikity, kresba grafika. Tohle, co tady mám všechno, to je vlastně práce za 2 roky nebo za 3 roky. Tady jsou vlastně 3 roky mojí práce. A já teda většinou ty témata, co si volím, tak jsou dost takový temný, hodně lidí říká, že to je depresivní, nepopírám to úplně a vlastně možná v tom snažím se hledat nějakou synchronicitu, možná nějaký hledání něco mezi dobrem a zlem. Mám rád jako obrazy, které mají charakter, které jsou úderný nějaký a jako rychlý, ale paradoxně se mi to moc nedaří takhle vytvářet, i když teda tady to se jmenuje delirium, nebo taky život na lžíci. Je to možná nějaká reakce na to, jak dneska jsou návykové látky vlastně docela dost jednoduše dostupné i pro lidi mladšího věku. Možná to tak bylo už jako pořád, ale minimálně jsem si toho začal dost všímat. Tamhle vlastně to poslední, to jsou nějak taková série vlastně kytek, které teda mají symbolicky působit jako kytky, jakože jsou vlastně hezké. Dřív jsem dělal hodně kresbu, vlastně kreslil jsem hodně fixama, zaměřoval na malbu tradiční akrylem. Zároveň teda trošku i experimentuju s nějakými koláže, něco i mezi plastikou, nějakým objektem nebo reliefem vlastně. Některé z těch prací jsou mixem něco mezi malbou, kresbou, koláží a vlastně reliefem. A kdo chce zrníčko zasadit? Já ne. Já to neumím. Já taky ne. Já taky ne. Ty jsi taková šikovná, rozumíš tomu líp než my. Zasaď ho sama. To bude chleba, to bude dobrota. To máš pravdu. Opravdu. Je moc pěkný, mňau. Ale teď ho musíme pokosit. A kdo to udělá? Prosím, já ne. Já jsem na takovou práci nešikovná. Tak já taky ne, abyste věděli. Ale musím si donést něco na to pokosení. Aha.
poslední Kobylinec v Kobylinci proběhl vlastně před 2 roky ještě s Alicí Formánkovou, která nás v loni nečekaně, aspoň pro mě, opustila. My jsme ještě v loni se pokusili udělat Kobylinec v Kobylinci, nakonec ovšem kvůli počasí byl zrušen, ale to jsme se dohodli s Pavlou Klimešovou, respektive s výtvarnou skupinou Maximilián, že bychom Kobylinec spojili s piknikem. Těch důvodů je hned několik. Za prvé stavební úpravy právě v Kobylím dole, za druhé i vlastně zázemí, které Alice poskytovala právě v tomhletom prostoru. A pak jsme si říkali, že na piknik jsou lidé navyklí chodit v průběhu celého vlastně odpoledne až do večera, a že když na správné místo umístíme právě výtvarníky, tak že by vlastně jim mohli přinést, nebo piknik mohl přinést víc návštěvníků, víc diváků. No, Kobylinec měl svoji, nebo Kobylý důl pro Kobylinec měl svoji výhodu v těch plotech, které vlastně lemují celou ulici Kobylý důl. Tady přece jenom ten park nám stěžuje situaci v tom slova smyslu, že kulturní centrum sice má několik stojanů, ale je to omezené množství. Pokusili jsme se letos, nebo výtvarnice z Maximiliánu se pokusili natáhnout i provazy vlastně mezi stromy, tak aby tam mohli zavěsit do prostoru nějaká lehčí výtvarná díla, ale je to stále málo. No. Tak pokud bychom chtěli jak se rozšiřovat nabídku Kobylince, tak bychom museli na prvním místě vyřešit teda to, jakým způsobem to v tom volném prostoru nainstalovat. Thank you.
get why, but I feel like you want something. Why are you so stressed by your life? And you're just hanging with yourself cause you're fat too. Alright, why don't you just step down? You might sigh, come up with a bad stand. But you're never going to get it till you pay. But I don't wanna make you scared, and I don't wanna make you cry. But I try not to. Za dveřma.